175 cm. Good luck, Jim Hradec Králové. 12 zápasů, z toho 6 MMA. Je to mistr České republiky v MMA. Jeho vzorem je Nate Diaz. Přihlásil se, aby vám ukázal, co umí. Tomáš Berger! Devatenáct let, Muay Thai Brno, účastník mistrovství České republiky v MMA. Jeho nejoblíbenější zápasník je Gunnar Nilsson. Jeho podporou je jeho celá rodina. Tomáš Němeček! Street Fighter do 70 kg, čtvrtý zápas. Street Fighter Hradec versus Brno. Tomáš Berger v černých trenýrkách. Jak jsme řekli, oba dva borci jsou hodně zkušený, takže o tohle zápasu můžeme si slibovat asi delší časovou distanci než první kolo. Ale nechme se překvapit. Přece jenom je to MMA. Němeček začal tlakem. Zkoušel si vzdálenost, dobře tam trefil low kick, ale musí si dávat pozor na kontry, což se mu podařilo vykrýt. Dobrá z kontru od Tomáše Němečka. Nakonec je to Berger, který přináší zápas na zem. A to poměrně velmi rychle za necelou půl minutu, takže utkání v postoji se tedy zatím nekoná. Byla tam jenom taková úvodní oťukávaná. Ale to tak občas bývá, když jsou dva velice dobří ve stejné disciplíně, tak se to odehrává jinde. Je to tak, protože v tom postoji to samozřejmě bolí daleko víc pro oba dva, i když kopuju, když zůstávám. Ale oba dva jsou na zemi velmi aktivní, je vidět, že ani jeden nechce zůstat pasivně v gardu a už vidíme jak je v sajdu. A Tomáš Němeček se bude muset zvedat. Berger se tam snažil přelézt nohy Tomáše Němečka, ale nepovedlo se mu to, tak bude vstávat na údery. Pravidlo Street Fighteru je to, že vlastně jakmile se dostane k pletivu, který vlastně není jako pletivu, tak se celá hra podle rozhodnutí rozhodčího, tak se to přesune do středu a vrátí se vlastně zobrazně do stejné pozice. Zatím k tomu tady nedochází a diváci tak mají, jak se říká, z první ruky možnost sledovat boj na zemi. To tak, tohleto dobu je ta naše jedinečná kulisa, protože ty diváci vlastně to mají na dosah a vidět vlastně metr od sebe, můžou si šáhnout vlastně na toho svého zápasníka a držet mu palce takhle z těch 10-20 cm. Nebáli jste se trochu, že by tam mohl přiletnout nějaký úder třeba divákovi? Báli. Minulo se to stalo, nebo ne úder, ale někdo dostal backhand do piva a polil vlastně asi 20 lidí, takže... Ale to k tomu patří, prostě jsme v garáži. Je to velmi taktický zápas, to vypadá. Bývá na minuta do konce. Opět tam na chvíli byla zaháknutá noha, ale Němeček se z toho dokázal vykroutit. Dostává se opět do gardu. Tak to přece jenom vypadá, že bychom se mohli podívat do druhého kola. Přechod do plného mountu. Ale na chvíli Berger se snaží přetáčet, ale Němeček mu to nedovolil. A pozor, tady by nenechal ruku na armbar. Vypadá to velice dobře pro Bergera, na chvíli to tam měl chycené. Má před sebou 10 závěrečných vteřin. Znovu se tam snaží po té ruce konec prvního kola. Tak poprvé dnes se podíváme do druhého kola. Nicméně málem se to tak nestalo, protože ten armbar na chvíli byl chycený opravdu velice dobře. Poprvé dnešním večeru se podíváme do druhého kola. Perfektní, děláte skvělou diváckou publiku kulisu. Děkuju!
Jsem právě zvědavý na ten armbar, jak moc dobře to bylo chycené, no jestli k tomu dostaneme. Podle toho, jak se vyvíjí tento zápas, si můžete sadit u stánku Fortuny nebo online. Mně to přijde právě po tom vykrouceném plném mountu. Tak krásný pohyb. No, no. Krásný pohyb. Opakoval bych se. Je pravda, že já jsem nevěděl, na koho bych se vsadil tady u toho, nicméně diváci se můžou stále sázet na Fortuně online. Na koho bys se vsadil ty teďka? Asi... Před zápasem bych dal Bergera. Já to samé tedy. A možná i teď po prvním kole. Kdy bych tedy sázel? Víš, jak to bylo s tím holečkem? Tak vše už je připraveno na druhé kolo. A vidíme první dotyk s platformou. A jdeme na zem. No a tam máme triangle nasazený. Zavře to, nezavře. Ale jo, vypadá to, že to dotáhne. No pozor. To nevypadá vůbec zlé. A bylo to odplácání, ano. Já jsem to viděl a je konec. No prosím. Tak to nakonec vypadalo na armbar z trianglu. Tomáš Berger tam velmi dobře zareagoval. Nechal si utéct tu páku a nakonec tedy ukončil hned na začátku druhého kola. Prakticky okamžitě jsme šli na zem tady po té, co se oba dva dotkli takového mantenelu, to je jako kdybychom hráli hokej. Přesně tak. Ale tady jak hnedka nasadil ten triangle, ten neuvěřitelný. Velmi rychle se zorientoval, zareagoval na ten Němečku v pohyb. Tomáš Němeček udělal chybu, že se tam nechal držet tu ruku, tu nohu a nehejval se, netočil se. Další submisiv v pořadí třetí, tentokrát páka na loket. A vítězem je Tomáš